Paní poslankyně Konečná, my jsme tady před časem hovořili s bývalým politikem ČSSD Jiřím Paroubkem, který aktuálně působí v hnutí Nespokojení, a on nám prozradil, že chcete sestavit společnou kandidátku levicových stran, a to konkrétně do blížících se eurovoleb. Tak už máte jasno, jak ta spolupráce i ta kandidátka budou vypadat? Jasné není, protože ta diskuze probíhá ještě s dalšími subjekty na té levicové nebo řekněme i vlastenecké scéně. Ty jednání jsou velmi intenzivní, v podstatě teď jsme v tom jejich nejintenzivnější části, kdy já během asi 14 dní se potkám s řadou dalších. Každopádně to, že mým cílem a přišla jsem s tou myšlenkou, že by bylo fajn, abychom se v podstatě zachovali stejně, jako se zachovalo spolu. To znamená, abychom využili to, že je evidentní, že když se více stran spojí, tak to má svůj efekt. Tak to se snad pevně věřím a doufám podaří, protože si myslím, že to je jediná cesta, protože jako ten milion hlasů propadlých ve volbách do poslanecké sněmovny je prostě jasnou ukázkou toho, jak už bychom to nikdy neměli dělat a jakým způsobem bychom se jako politici k tomu nikdy neměli stavět. Dobrá, abychom tady tomu rozuměli, tak s kým dalším se můžete spojit? Kdo je ještě ve hře? S kým vyjednáváte? Těch menších stran a osobností je opravdu mnoho, paní redaktorko. Já to teď nechci jmenovat, protože opravdu žádné jednání s nikým z nich není ze strany KSČM uzavřené. My máme své programové priority, které schválil teď v sobotu i náš nejvyšší orgán stranický. To znamená, abychom do toho šli s jasným programem, který bude akceptovatelný i pro ty ostatní subjekty. Bavíme se o nějakém názvu té koalice, bavíme se o tom, jak by k ní měly být ty strany jednotlivé zastoupeny. Opravdu věřte mi, že ten milion hlasů nejsou pouze hlasy KSČM, případně sociální demokracie, ale je tam řada velmi nespokojených voličů, které bychom rádi oslovili, a budeme to dělat prostřednictvím různých osobností či stran, ke kterým se ti lidé hlásí. To je můj cíl, protože si myslím, že bez toho to prostě nepůjde. A myslím si, že je i dobře, abychom ukázali tu jednotu i nejenom pro ty evropské volby, upozorňuji. Ten projekt rozhodně nemá být o evropských volbách. Ten projekt má mířit na volby senátní, které jsou na podzim příští rok, a pak samozřejmě na volby parlamentní, protože pokud chceme, aby tahle vláda vládnout přestala, tak prostě se musíme spojit a vytvořit sílu, která tomu zabrání. Chápu tedy, že ten přesah té spolupráce bude i do voleb domácích, to jste teď ostatně zmínila. Když mluvíte o těch propadlých hlasech, tak tady se za poslední měsíce sformovalo několik hnutí a stran. Můžeme zmínit třeba stranu pro Jindřicha Rajchla. Na druhou stranu já ji vnímám jako stranu z jiného, řekněme, spektra volebního programu a také voličského potenciálu. Tak jsou to ty subjekty, o kterých hovoříte? Tak zaprvé strana pro se hlásí k pravicové politice, v podstatě k politice téhle pětidemoliční vlády. Ona, když si přečtete její program, tak jsou tam body, se kterými my bychom se nikdy nemohli stotožnit. Proto říkám, jak ten program je důležitý a my vlastně na základě toho programu vyjednáváme. Protože my chceme mírovou politiku, my chceme politiku, která bude ale také sociálně velmi citlivá, protože tady prostě za 2 roky došlo k rozvratu ve školství, ve zdravotnictví, v sociální oblasti. Tady prostě trpí úplně každý v téhle zemi. Paní Konečná, možná tady pojďme být ale konkrétně, já samozřejmě se vracím k té otázce, ale kdo se tady nabízí k další spolupráci? Budete vyjednávat i například se SOCDEM, tedy dříve ČSSD? SOCDEM podle mých informací chce jít jinou cestou, chce jít cestou samostatnou. My se snažíme sdružit ty zástupce, kteří byli například na Václavském náměstí v loňském roce. Snažíme se vyjednávat s lidmi, které SOCDEM odkopla, kteří měli jiný názor na její směřování. Snažíme se samozřejmě, já nepopírám, že jednáme i s hnutím Nespokojení, s Janou Wolfovou, s panem Paroubkem, ale jednáme i s řadou osobností na té levicovo-vlastenecké scéně. Prostě dneska ty jednání jsou velmi intenzivní a myslím, že někdy za měsíc vám budeme schopni říct, kým jsme se nakonec dohodli. Ale znovu opakuji, vše je založeno na programu, ne na osobních animozitách nebo ambicích jednotlivců, ale na programu, který by měl Českou republiku vrátit tam, kam patří. Dobrá, tak já se ještě vrátím k těm eurovolbám. Ptám se tady na to, zda budete chtít obhajovat svůj mandát, zda platí, že budete lídryní kandidátky, protože o tom třeba Jiří Paroubek právě tady hovořil.
Zatím takto za KSČM vyjednáváme, že bychom chtěli mít lídra kandidátky. Já myslím, že má práce v Evropském parlamentu i na české politické scéně je obecně velmi známá. Já se za ní rozhodně nestydím, ba naopak. Nicméně přiznávám také a říkám to velmi otevřeně i svým partnerům, že bych si moc přála, aby takových lidí bylo v Evropském parlamentu víc, protože já jsem zde dnes sama, která má odvahu vystoupit sama, která má odvahu kritizovat i sama, která má odvahu přinášet pozitivní návrhy pro české občany. A myslím, že zvlášť v tom příštím období Evropského parlamentu bude velmi důležité, aby těch odvážných politiků tady bylo víc. Takže my, když diskutujeme, tak samozřejmě diskutujeme i jména, které by to zvládly a byly toho schopny. A věříte tedy, že tou osobou je právě bývalý premiér Jiří Paroubek, že ten má ten potenciál oslovit voliče, o kterých hovoříte? Podle mých informací, tak jak ty dohody probíhají, Jiří Paroubek se nestaví do čela té kandidátky, ani v jejím čele nechce být, on chce spíše podporovat. On cílí na tu domácí politickou scénu, ale určitě je to výrazná osobnost, která má ještě pořád co přinést do té debaty a určitě je to člověk, který na té evropské politické úrovni neselhal na rozdíl od Fialu, Babišů a další. Mimochodem, když říkáte podle mých informací, tak mě zajímá, jak vlastně ta jednání probíhají a nakolik vy jste sama aktivní právě na té domácí scéně, co se týče budoucnosti KSČM. Tak samozřejmě jako předsedkyně KSČM jsem velmi aktivní, troufnu si říct, že za stranu vyjednávám s těmi politickými subjekty a pevně věřím, že budeme schopni opravdu do měsíce dát dohromady jasnou vizi s jasným programem, s jasnými cíly, ale i lidmi, kteří budou charakterizovat a budou dostatečně zásadoví v tom, aby nepovolili nebo neutekli jen proto, že se to prostě v nějaký moment nebude hodit. Prostě já, když tady vidím opravdu 21 poslanců v Evropském parlamentu, někteří z nich patří i k opozici a vidím, co tady někteří dělají nebo spíš nedělají, tak je mi to vlastně strašně líto, protože bych byla moc ráda, aby tady ten hlas České republiky zněl daleko silněji. Vy tu situaci stále ilustrujete na situaci v Evropském parlamentu. Na druhou stranu, když se podívám na domácí výsledky, vidím tady poslední průzkumy například společnosti Median KSČM 2,5%, tak jak chcete zvednout ten domácí výsledek a co se podle vás děje ze stranou a z voliči? Je už KSČM vyčerpaná? To bych vůbec neřekla, naopak. Já myslím, že k nám přichází řada mladých lidí, skvělých lékařů, učitelů a podobně, se kterými my pracujeme. Možná jsme neměli tolik času je představit. Samozřejmě je to právě o tom, že dneska ta levicová scéna je velmi roztříštěná, i proto to má, ta má velká snaha o to spojení, protože si myslím, že jako není hrdinství mít v pěti stranách 4%, hrdinství je umět se dohodnout, byť za cenu někdy jako velmi tvrdých kompromisů na tom, abyste nakonec udělali 10% a mohli reálně ovlivňovat tu českou politickou scénu. Každopádně já ty průzkumy samozřejmě vnímám, na druhou stranu řada vašich kolegů nám predigovala v roce 2021 po našem odchodu z poslanecké sněmovny, že už v tuto dobu ani nebudeme existovat, tak já bych jim chtěla vzkázat, že existujeme a musím říct, že se zvedáme do docela dobrý kondice, určitě budete velmi překvapeni. Paní Konečná, posledních pár sekund na závěr, přesto se zeptám, na poslední demonstraci jste stála například po boku šéfa odboru Josefa Středula, ale také po boku šéfa hnutí ANO Andreje Babiše, tak rýsuje se v tomto směru nějaká spolupráce? Prosím velmi stručně. Nerýsuje, bylo to odbory, pozvali všechny zástupce opozičních hnutí, měli na to odvahu, já jim za to moc děkuju, protože všichni charakterizujeme z velké části jejich program a já budu stát, ať už na tribuně nebo pod tribunou, vždy s těmi, kteří mají stejné cíle jako já a to je, aby tahle vláda co nejrychleji skončila přeníčí tuhle zemi. Tak to jsou slova Kateřiny Konečné, europoslankyně, také předsedkyně KSČM a já vám děkuju za rozhovor, pěkný den. Také děkuji, zdravím z Bruselu a hezký den do České republiky.